Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Hanák. Já se omlouvám, já jsem si u vás, pane Hanáku, dokonce to musel napsat, co ano. Vy všechno jste, protože vy toho jste hodně a člověk si to vůbec není schopný zapamatovat. Vy jste farář působící na farnosti Bohdalice na Jižní Hané. Ano. To je takový základ váš. Ano. Ale pak jste studoval jste teologii, ale taky žurnalistiku a sociologii. Režíroval jste několik dokumentů a publicistických cyklů. No, jo. No to jsem o vás našel. No. Byl jste rozhlasovým a televizním moderátorem? Trochu. A v divadle Husa na Provázku moderujete Husa kluby navazující na Kabinet Havel dokonce. Ano. No, tak vy toho děláte opravdu hodně. Ale... Vy taky. No, ale myslím si, že farář to vlastně má dělat hodně. Já si myslím. Mně se občas stává, že někdo říká, že... buď s obdivem, nebo naopak teda říká... Vám vyčítá? Jo, a říká jako kněz a třeba dokumentarista například, to je takové zvláštní spojení. Jo. A já říkám, i v té venkovské farnosti, kde jsem farářem, tak tam od začátku 19. století to je jeden spisovatel a novinář a básník vedle druhého a já mám pocit, že to vyprávění příběhu k těm farářům tak nějak patří. Ale říkal jsem, mám dva kamarády molekulární biology kněze mm-hmm. a jednoho kněze jaderného fyzika a to je zajímavý. Molekulární biolog. No ale ono se to ví, že často, nevím, jestli se to týká přesně nějakého vědního oboru, ale často v souvislosti s fyzikou se říká, že ty věci často inklinují jaksi k víře a k náboženství. Tak Bůh je všechno ve všem, takže tam, kde je pravda, a, tak tam ho je možné najít. No, prosím vás, na druhou stranu, třeba ty dokumenty jste točil o čem? No o kdečem, ale... Když se tak někdy povídám s někým o tématech, jo, tak no. Vždycky říkám, že drtivá většina těch dokumentů je o tom, že ta témata přijdou sama. Sama. Jo, vlastně prostě se dějou. V rámci toho vašeho styku s lidma? No tak určitě. Styku s lidma, to zní divně, ale jo. Tak a jak mám říkat, sovečkama? Ne, tak setkávání se třeba. No setkávání mě přijde tak jo, to je jako moc honosný. Jako zase, honosný. Že, to mě přijde, se objímáte s každým. Ahoj. Setkávání se s lidma, no tak setkávání jo, ale s lidma, proč ne s lidma? Určitě. No, ono to začalo tím, vy jste vlastně mluvil o té novinařině, tak mě totiž samozřejmě bralo to, že novinařina je, a byl jsem mladý, bylo mi 19, 20, to je strašně kreativní záležitost a bavilo mě to a teď přišly příležitosti, tak jsem je chytil za vlasy tenkrát ještě a... Vám můžu vyjednat tady. Já nevím, jestli odkud brát. Ale můžeme vám udělat vlasy a mohl byste být taky první farář s pořádným pekáčem, kdybyste chtěli. Nikdy není tak pěkné, jako když dostane tu formu tady. No, ale vy jste celou tu dobu v téhle své farnosti? Nejsem. Ne? Nejsem, já jsem vysvěcený v roce 2001 na kněze. Aha. A od té doby jsem byl ve Znojmě, v Křižanově na Vysočině, tam jsem dneska skoro jel. Jo, prosím vás, vy jste sem jel dneska? Jel jsem 6 a čtvrt hodiny. No, ale musíte říct, odkud to vypadá, že jste jel z Tokia. Já jsem z Tokia. Jel jsem z Jižní Hané, z Bohdalic, což je 230 km po D1. 6 hodin? 6 hodin a čtvrt a čtyřikrát jsem musel tu dálnici objíždět, protože byla zacpaná a bylo to nádherný, protože až do Humpolce od Bohdalic je krásně sněží, je tam zima. A tak jsem potkával dětičky a jako bylo hezky den a pak šero a pak tma, jak jedu se sáňkama a s bobama a občas kamion. Takový ladovský motiv. Jo, bylo to nádherné, no. Tak to bylo jako moc pěkné, takže tam Křižanov, to je Vysočina, tam jsem byl, pak jsem byl v Závrdovicích v Brně 6 roků. Pak jsem byl rok v Boskovicích a teď jsem 8. rokem v Bohdalicích. Bohdalicích. No ale u vás je to tak, že to rozhoduje vždycky nadřízený, že jo? Rozhoduje to biskup, ale není to tak úplně, jako že by to bylo, jako že bys, no tak neptá, nikdy se neptá, jo. ale platí, je to kolegiální. Jo. Jaký on je ten biskup váš? Jaký je?
Dobrá otázka. No. Teď pravdu nebo jako... Co mám říct? Pravdu ani chceš pravdu. Ne, to je pravdu, a když tak se pak domluvíme, za kolik to vyndáme. No. No, tak kde je váš biskup? Biskup Vojtěch Cikrle, brněnský biskup, aha, který je tam už od roku 90. A... Jo, on mě tak nezajímá teďko, jaký je? Jste se chytl pěkně, jo? Je zbožný. Prosím vás. Modlí se za nás, ano. No, ne, ale tak, že jo, tam jsou vždycky ty různosti taky mezi těma všema lidma. Tak rozumíte si, nebo trošku jste takový opatrnější na sebe? Byli doby, jsme se rozuměli víc. Jo. Dneska už to tak nevnímám úplně, ale není to tak, že by byl konflikt, to ne. Akorát se mu se potkáváme. Cože akorát? Moc se nepotkáváme. Moc se nepotkáváte. A jak vy to vidíte z budoucnosti mužů? V budoucnosti mužů, já to v rámci toho, co jsme to tady probírali. Dobře. Dobře? Jo, nedáme se. Ne, ale v dobrém, jako, tak samozřejmě, tak tady kampaň mýtů má svoje rezervy, ale vždycky to tak je, že většinou se společnost pohybuje a všichni ode zdi ke zdi. Na jedné straně tady je nějaký mačistický přístup, který samozřejmě blbě, no a když se proti němu postavíme, tak to jde do situace, že jsou vlastně všichni úplně stejní a možná i ty chlapy nejsou ani potřeba, jo. A nebo prostě, že jsou všichni stejní, ale já podle mě všichni nejsou stejní, bohu díky. Já jsem to nedávno říkal dvěma snoubencům na svatbě, protože si vybrali zrovna takový text z Bible, který bylo potřeba genderově nějak vysvětlit. A já jsem říkal, Františku, já myslím, že jsi moc rád, že vedle tebe nesedí František 2, jo. Jo, že to je prostě žena, že to je Maruška, že je jiná. Prosím vás, to jsem se chtěl se tady vyděláte taky takový ty předmanželský přípravy. Jo. A už se vám stalo, že se vám tam třeba rozešli? Jednou. Jo. Jednou. Já jim vždycky na začátku říkám, že to trvá tak rok a je to dobrý. No. Vždycky jim na začátku říkám, víte co to, neříkejme tomu příprava, protože příprava to vypadá, jako se jako potvrdíme. Ano, to zní divně, jako no. Tak já říkám, říkejme tomu takový ta logický pojem, období rozlišování, jo. Zkusím říct doma taky. No, já už jste ženatý. Při nějakým problému řeknu, pojďme si to z toho udělat takový období rozlišování. To by šlo i to. Já tu věc vidím jinak. Jenomže oni se ještě nevzali, oni jsou snoubenci. Já jim říkám, jakoby umožněte si tu svobodu, že se třeba nevezmete. Ano. Zkuste si to připustit a uvažovat o těch věcech, o kterých se budeme bavit a tak dál. A je to velká investice do toho, co přijde pak. A stane se, že vás třeba volají nějaký manžel, když mají spory nebo rozpory? Jo, stane? Ne, no, jasně. A vy to vyřešíte někdy? Nevyřeším to, ale já nejsem o to, abych to řešil. Ne. Já jsem oni si to musí vyřešit sami, jak to znáte. Jako jo, kdy... A je něco, co myslíte, že by se mělo změnit jako v rámci vývoje církve vůbec? Že bychom byli trošku osvětáři tady. Tak mě velmi samozřejmě inspiruje náš současný papež František. Tady třeba říkám o hezkou věc. Taky se před ním některý vrtějí, jako? Jo, já vím, no tak jako, že jo, no tak já ne. Ale on říká, nám kněžím říká, že pastýř musí být cítit svými ovcemi. Jo. A to mi přijde jako hodně důležitý. A nebo taky říká, že když vyjdeme ven, a my máme vycházet ven do světa, ano, že on říká, jako když jsme v tom svém domečku, tak tam je takový známý prostředí a tam člověk jako může, asi se nezraní v tom svém domečku, ale zároveň taky to je prostředí, které může být velice rychle zatuchnout, jo. A může tam mít smrádek takovej. On říká, já mám radši církev, která vyleze ven do neznámého prostředí, já mám radši církev, která je zraněná, protože se někde jako rozkutálí, zakopne a ušpiní, ale která je na cestě. A to mě přijde důležitý. Takže měnit je potřeba neustále světa a sebe hlavně, že jo. No. No to máte asi pravdu, ale druhá věc, on se mi zdá takový moderní právě, František, nebo sympaticky moderní. Mě taky občas někdo říká, že jsem moderní, já říkám bohu díky, ne, protože moderna umřela první světovou válkou. No tahle ta jo, ale jinak jste moderní. A to myslím v pozitivním slova smyslu. Děkuju. Jak si dokonce si myslím, že farář má spíš být jaksi vícestranný, než jenom farář. Já si myslím, že třeba v mém děkanství, což je takový souhrn farností, asi 20, je poměrně velká skupina kněží, tak polovina, nebo skoro polovina, kteří mají ještě nějaký jiný obor. Ano. A třeba dva právníci například tam jsou, učitelé na fakultách a tak. A ono to přináší do té atmosféry toho děkanství takový jako jiný ještě dech, jo. A tam se to nějak všechno zlepšuje na Jižní Moravě, to Brno se zlepšuje. Teď koukám, že i Hana, co se to tam stalo? Přijďte.
No, já tam teď. Já bych vás hrozně rád pozval třeba na Husa klub někdy. Akorát, na Husa klub. To je v úterý, to je takový. Jo, to je v divadle. A je to v divadle, no. To je taky ale krásný, že děláte to divadlo. Jo, jo, to jo, to mě taky baví. A vy tam vlastně moderujete to v tom divadle, že jo? Jsme vlastně kolegové. No, jste lepší. Tak já vám přijedu něco vysvětlit. Jo, dobře, dobře. Vysvětlit nebo vysvětlit? Vysvětlit. Vysvětlit. No, já vám vysvětlím, jak to vysvětlím, až tam přijedu. A když budete toho mít moc, tak já tam přijedu a můžu to udělat. No, maler z toho nebude, když to nebudete nikde vytrubovat, jo. Akorát je od toho biskupa, aby neřval. To nebude. A tomu řeknem, že o něm budeme dělat dokument a on to přijme, ne? No tak u vás. A to je blbost. Já si myslím, že pardon teda, ale je nesmysl. Každý s vám má svoje místo a každý člověk je přece schopný třeba i. No to je o těch příbězích, které přichází třeba v dokumentu. Prostě musíte se chopit příběhu, který má potenciál, který má sílu. A když ten příběh v někom není, to neznamená, že je horší, ale prostě točit se o něm nebude. To je pravda. No ale je to obdivuhodný, co všechno děláte. A děláte to dobře. Děkuju. Jan Hanák.